Krásný den. Začínají regionální zprávy a i tentokrát jsme si pro vás připravili informace ze všech koutů republiky. Co konkrétně se dnes dozvíte? Pražské náplavky se promění. Nová mapa zve k návštěvě pivovarů ve Středočeském kraji. Protialkoholní záchytná stanice v Sokolově možná skončí. A galerie Sýpka ve Valašském Meziříčí vystavuje práce studentů. Pražské náplavky čekají v tomto roce velké změny. Platit totiž začnou pravidla, která by měla omezit rušení nočního klidu. Zároveň také letos na náplavkách budou otevřeny kopky, které návštěvníky zaujmou svým moderním vzhledem. Více klidu obyvatelům v okolí náplavek by měly přinést pravidla, která od nové sezóny vstoupí v platnost. Přichází i jakási humanizace na základě stížností a podnětů občanů, tak aby ty náplavky měly jistá a jasná pravidla a aby byl možný i život občanů v jejich blízkém a těsném okolí. Stanovují tiché dny a stanovují maximální počet velkých akcí, které zatěžují náplavky velkým provozem. V takzvaných tichých dnech, to je v neděli, v pondělí a v úterý, se nebudou smět na náplavkách pořádat hlasité večerní akce. V současné době se na náplavkách intenzivně pracuje, a to především na takzvaných kopkách, které dostávají novou, moderní a zcela unikátní podobu. Práce probíhají ale i na infrastruktuře. To znamená, že by zde měly být nové toalety a zejména by zde měly být nové provozovny těch kopek. V tuto chvíli jsou v Praze na Hamburku připluvší takzvaná oka v těch náplavkách, jsou nějaká ty velká okna. Magistrát teď hledá provozovatele kopek. U výběrového řízení pak bude kladen důraz především na kvalitu konceptu. Ty kopky jsou projektované a koudované částečně jako galerie, částečně jako kavárny a na hořejším nábřeží taky jako ateliéry. Takže to tvoří ten základní rámec toho výběru. O kopku už projevila zájem například Praha 5. Ta by ji využila ke komunitním účelům. Zájem má také městská knihovna, která by zde ráda vytvořila pobočku. Kompletně dokončené by měly být kopky a nové zázemí náplavky do konce června. Do 20 pivovarů zve k návštěvě nová mapa. Tu vytvořila Středočeská centrála cestovního ruchu a je určena všem milovníkům piva. Ti díky ní mohou navštívit jak malé, tak velké pivovary, ochutnat piva a nahlédnout pod pokličku jeho výroby. Češi jsou národ pivařů. Jenom na území Středočeského kraje se nachází 40 pivovarů, které jsou často cílem výletů. Středočeská centrála cestovního ruchu proto připravila novou mapu, která zachycuje některé z nich. Pivovary ve středních Čechách se často nacházejí v malebných vesničkách, královských městech nebo na historických místech a právě proto jsou cílem turistů. Nová mapa zachycuje 20 vybraných pivovarů, které jsou spojené s nějakým zážitkem. Ať už je to exkurze provozu nebo třeba spojení se stylovým ubytováním, samozřejmě ochutnávka nebo vaření piva, ale také třeba relax v podobě pivních lázní. Jedním z 20 míst vyznačených na této mapě je také Říčanský pivovar. Ten má na čepu 5 piv vlastní výroby. Máme tady 10, 12 a 13 černou a pak máme IPU. A většinou ještě speciál. Rádi ukážem všem, kdo budou mít zájem, jak se vyrábí pivo tradičním způsobem, to znamená klasickým spodním kvašením. Mapa přináší i veškeré údaje o pivovaru. Dostupný je krátký popis a informace, co vše lze na místě zažít, včetně stále pivní nabídky. Samozřejmostí je i přesná adresa. Velkou koncentraci pivovaru má Ladův kraj, můžu za všechny zmínit třeba Štiřínskou stodolu. Velmi zajímavý a nejenom z architektonického hlediska je pivovar Lobeč u Mšena. A asi nejznámější pivovar je ten z Hravalových Postřižin, tedy pivovar v Nymburku. Mapa je dostupná jak v elektronické podobě, tak i v infocentru Středočeské centrály cestovního ruchu. Město Sokolov se chce zbavit protialkoholní záchytné stanice. Jeho představitelé dokládají, že ve městě zůstává řada opilců, které sem vozí z celého kraje. Dopisem proto vyzvali krajské radní, aby neprodleně konali. Rada města Sokolova dopisem požádala kraj, aby řešil situaci se zdejší protialkoholní záchytnou stanicí. Jen za loňský rok zde přijali okolo 600 klientů z celého kraje. Mnozí z propuštěných pak zůstanou ve městě a podílí se na zhoršování veřejného pořádku. Město Sokolov má opravdu černého Petra v podobě záchytné protialkoholní stanice. Vlastně vnímáme to jako takový export opilců do města Sokolov.
A Sokolov je potom opravdu nucen řešit všechny ty následky. Opravdu se stává, že, a není to ojedinělé, že ti lidé, které sem vlastně buď policie nebo záchranná služba doveze, takže ve městě zůstávají. Pokud je opilý člověk zároveň i pod vlivem drog, nepřijme jej ani záchytka a tak zůstane ve městě. Je opilý, je vlastně pod vlivem nějakých omamných látek a kraj de facto nemá žádná detoxikační lůžka, kam by ten člověk mohl jít. Tento problém opravdu netíží jenom občany města, ale je to velká zátěž jak pro policii České republiky, tak pro městské policie. A o záchrance to radši ani nemluvím, protože záchranná zdravotní služba má být tam, kde je člověk ohrožen opravdu na životě z nějakého zdravotního důvodu a ne, že zrovna v tu chvíli by měla řešit člověka, který se opil z vlastní vůle. Mnozí z takzvaně stálých klientů protialkoholní záchytné stanice mají spíše psychické problémy a měli by se léčit. Opravdu mnoho lidí je na záchytné stanici opakovaně a de facto se jenom prospí, ale není s ním dále pracováno. Jestliže je třeba jedinec, který je 200krát na záchytce, tak je opravdu nemocný. Je to psychiatrický pacient a vlastně lékař-psychiatr nemá šanci ho vidět. Záchytná protialkoholní stanice musí mít návaznost na psychiatrii a to tady není. Proto říkáme, že než to dělat nějak a dělat to vlastně špatně, tak to radši nedělejme vůbec. Město již další dobu vyzývá kompetentní místa, aby situaci řešila. Samo přitom už vyčerpalo všechny možnosti, jak se s problémem vypořádat. My jsme museli v minulém volebním období vlastně zakoupit objekt, vybudovat noclehárnu, vybudovat nízkoprahové denní centrum a všechno je to jenom proto, aby jsme uchránili naše občany, aby nebyli vystaveni vlastně tomu, že koukají na něco, co by koukat neměli, na někoho, na koho by koukat neměli. Tak v tom minulém období nás to stálo cirka přes 4 miliony. Vlastně v letošním roce navíc teda kraj neproplatí sociální službu nebo nebude financovat sociální službu nízkoprahové denní centrum a prostě my už říkáme dost. My nebudeme vynakládat finanční prostředky města Sokolova, občanů města Sokolova proto, že vlastně tady řešíme problém celého kraje. V dopise, jehož znění je dostupné na našich webových stránkách, vyzývá Rada města Sokolova Radu Karlovarského kraje k bezodkladnému řešení situace. Kyjov má za sebou vrchol letošní plesové sezóny. Jako vždy jím byl reprezentační ples města. Přinesl dobrou zábavu, osvědčený hudební doprovod i několik atraktivních hostů. Vyzdobené prostory Kyjovského domu kultury vítali hosty reprezentačního plesu města. Už řadu let ho ve spolupráci s Městským kulturním střediskem produkčně zajišťuje televize TVS. I letos vsadila na osvědčenou kapelu Marathon Band, cymbálovou muziku Jury Petru a diskotéku ředitele televize Jana Dudka. Ples pochopitelně zahájil starosta František Lukl, který měl k hostům neobvyklou prosbu. Obvykle přichází hosté na ples se bavit, nemají žádné závazky, vypínají si mobilní telefony. Tento rok je to ale jinak, protože Kyjov soutěží v Rákosničkovém hřišti, tak každý z účastníků musí vytáhnout mobilní telefon a hlasovat pro toto hřiště, takže nebudou tu zábavu mít tentokrát takto zadarmo. Výročí vzniku Československa se sice slavilo loni, přetančení souboru Crazy Flappers však ještě navodilo atmosféru první let první republiky. Jsme z Luhačovic a jsme součástí luhačovického okrašťovacího spolku Kalma. Tančíme Charleston, což je z období 20. let 20. století. O ples mají velký zájem nejen hosté, ale i podnikatelé a další dárci z Kyjova a okolí. Vždy máme spoustu cen, co se týče malé tomboly, tak tam je 200 cen. Do velké tomboly tam je spousta hodnotných cen. Firmy podporují tady ten ples tím, že darují do té tomboly ceny.
Návštěvníci mohli ochutnat vzorky z vinného sklepu Skalák a podívat se na úplně jiný druh tance, než jaký sami předváděli. Fyzicky náročnou ukázku tance na tyči připravil pole dance Sky Jim Zlín. Hlavním hostem večera, který uváděl Václav Titlbach, pak byla zpěvačka Olga Lounová. Taneční sezona v Kyjově se tak pomalu blíží ke konci. Ukončit by ji měl Fašank, který předznamená 40-denní půst. Galerie Sýpka ve Valašském Meziříčí zahájila výstavní sezónu 2019. Lidé při této příležitosti mohou vidět prezentaci studentských prací. Ty vytvořili umělci z ateliéru designu skla Fakulty multimediálních komunikací Univerzity Tomáše Bati ve Zlíně. Meziříčskou galerii Sýpka obsadilo mládí. Již po třetí zde vystavují své práce studenti Univerzity Tomáše Bati ze Zlína. Výstava Cesta hmoty a prostoru je výstava studentů a absolventů ateliéru designu skla na Fakultě multimediálních komunikací Univerzity Tomáše Bati ve Zlíně. My jsme vlastně sem vybrali 9 studentů. My se sice jmenujeme ateliér designu skla, ale není pro nás tak důležité, aby vlastně ten výsledný artefakt byl designem. Mnohdy se to stává i uměleckým dílem. Já jsem vytvořila sérii diagramů, která znázorňuje emocionální evoluci vlastního zážitku nebo emocionálního zážitku, který vlastně reaguje na různé faktory, jako je například negativní překvapení, pozitivní překvapení nebo pochvala nebo odmítnutí, a všechno je vlastně znázorněné v určitý stylizaci těch emocí v určitých barvách a stopách. Takže to je první práce a druhá práce je vlastně převedení do designu, což jsou ty vázy. Studenti se ve svých dílech zaměřili na otázky vztahu hmoty, materiálu a prostoru či problematiku životního prostředí. Já se zabývala myšlenkou toho, že to, jak tady žijeme a jak se tady chováme, proto jsem jako symboliku toho použila nádobu, do které jsem nalila větý olej z lisu, který vlastně má znázorňovat to naše chování. A potom vlastně jsem v tom pokračovala malbama, které jsem právě malovala taky tím větým olejem a mají znázorňovat ten svět po tom, co se ten pohár právě převrhne. Jsou to abstraktní a postapokalyptické malby větým olejem. Vernisáž výstavy se tentokrát netradičně uskutečnila v galerii Kaple, a to za přítomnosti studentů i jejich pedagogů. Zlínský ateliér designu skla je již několik let partnerem a úzkým spolupracovníkem Valašsko-Meziříčské sklářské školy. Sklářská škola je naše partnerská škola ve výuce. Ondra Sternadel a ostatní jsou jejich externí pedagogové a někteří ze studentů vlastně pochází přímo z této školy, a tím pádem je to místo pro nás vlastně takovou spojnicí. A využíváme té velkoryse nabídky, kterou nám dává pan kurátor Vojáček, protože můžeme si zrekapitulovat a takhle vlastně si nastavit zrcadlo jednou za ty 2-3 roky a podívat se, kam se ten ateliér vyvíjí. Mám velikou radost z toho, jak Petr Stanický ten ateliér vede. Ten ateliér nezůstává pouze u toho materiálu sklo, ale že spolupracuje v rámci té formy i s dalšími materiály a nechává těm studentům hledat tu tvář, novou tvář skla. Výstavu Cesta hmoty a prostoru v galerii Sýpka ve Valašském Meziříčí můžete navštívit až do 5. dubna. A to už je ze regionálních zpráv vše. Děkujeme za pozornost a budu se těšit zase někdy příště.